Tohle bude hodně jiný video. Dneska žádná Anglie, žádný studování v Anglii, žádný jak začít studovat v Anglii, dneska úplně jiný téma. Tohle téma se netýká úplně studování v Anglii, nebo nějaký video z Anglie, ale spíš se týká toho oboru, který tady studuju. Takže dneska se budeme bavit o technice. Když vycházely ty videa z Bornea, proč natáčím na tu kameru, jakou natáčím, proč natáčím na něco jiného. A potom asi před týdnem mi psal jeden můj kamarád, který studuje v Čechách podobnou školu jako já, na jakou kameru natáčím a co by si případně on měl pořídit. Tak jsem si řekl, že jo, udělám o tom video. Takže tohle je hodně jiný video, je to nový video, ještě nic takového jsem tady netočil, takže na konci videa vám tady někde nahoře nechám anketu, kde můžete hlasovat, jestli takovýhle videa točit dál a nebo ne. A my jdeme na to. Než jsem vlastně začal studovat tady na této škole a tady tenhle obor, tak jsem o natáčení neviděl v podstatě nic. Neviděl jsem, jak ta technika funguje, neviděl jsem, jaký jsou kritéria, neviděl jsem, co to musí mít, co by to nemělo mít. A v podstatě, když jsem si kupoval první kameru, tak jsem se ho kupoval jenom z toho důvodu, že jsem nejdřív jel na Zakynthos a potom jsem jel na Borneo a chtěl jsem obě dvě natáčet, takže jsem si musel něco koupit. Ale nic jsem o tom nevěděl, jsem si potřeboval koupit něco, co bude vodotěsný, protože jsem věděl, že tam prostě budu natáčet pod vodou, jak na Zakynthosu, tak na Borneu. Takže jsem si koupil tuhle kameru. Teda nemyslím tu, na kterou teď natáčím, ale myslím tady tuhle, jedná se o GoPro Hero 7 Black. Vlastně to, na co teď natáčím, je taky GoPro, ale je to nižší řada, ale většinu svých videí, nebo 90% svých videí natáčím právě na tady tohle GoPro, takže se dneska budeme bavit o téhle kameře. Jak už jsem říkal, když jsem odjížděl na Borneo, tak jsem o natáčení nic moc nevěděl, ale chtěl jsem nějakou kameru, s kterou budu moc natáčet i pod vodou, tudíž jakoby jediná možnost pro mě bylo GoPro, proto jsem si koupil GoPro. Ale teď, když tady studuju tu filmovou produkci a s tou technikou se setkávám denně a denně se o ní učím, denně zjišťuju, jak vlastně funguje, tak teď zpětně můžu říct, proč jsem rád za to, že jsem si koupil GoPro a že jsem si nekoupil něco jiného. Za mě je GoPro ideální kamera pro začátečníka, vysvětlím vám, proč si to myslím. Nejdřív si řekneme, jaký má teda člověk ještě jiný možnosti, na co ještě může natáčet. Tak buď člověk může natáčet na kameru, na normálně profesionální kameru, se kterou třeba natáčíme my. Momentálně teď natáčíme ve škole s Canonem C100, což je kamera, která stojí asi 2300 liber, což je přes 60 tisíc, a je to vlastně už profesionální kamera. Nebo druhá možnost, můžete si koupit zrcadlovku. Zrcadlovku má spousta lidí, není to věc, která by byla úplně levná, je to dražší, ale dá se ho zaplatit a do toho to dělá opravdu dobrý obraz. Pak další možností je kompakt, nějaký malý foťák, který je určitě levnější než zrcadlovka, takže tam člověk ušetří poměrně dost peněz. A pak poslední možnost je právě nějaká taková další kamera, třeba jako GoPro. Kdybych vám tady teď vysvětloval, co jednotlivý ty kamery umějí a kde jsou plusy té kamery a mínusy, tak tady máme strašně dlouho. Takže podle mě bude lepší, když každou tu kameru porovnám právě s GoPrem a řeknu vám, proč si myslím, že GoPro je lepší. Samozřejmě to musíme brát jako kameru pro začátečníka, nějakou vaší první kameru, když začínáte natáčet. Když potom natáčíte už nějakou dobu, tak můžete mít jak zrcadlovku, tak kompakt, tak GoPro, ale nějakou jako první kameru. Kdyby začal porovnání GoPro s velkou kamerou, jako právě ten Canon C100, tak tady podle mě nemá jakoby cenu nic moc srovnávat. Vzhledem k tomu, že tohle GoPro, což bylo do nedávna nejvyšší GoPro, který jste si mohli koupit, v době, kdy jsem ho pořizoval, stálo asi 10 000 a tahle kamera, ten Canon C100, stojí 60 000, tak ten rozdíl je takovej, že tady tuhle velkou kameru si pořídíte jenom v momentě, kdy už doopravdy profesionálně natáčíte. Takže tady tuhle velkou kameru nemá vůbec cenu řešit. Potom jsou tady zrcadlovky. Zrcadlovky jsou určitě skvělý kamery a skvělý foťáky. Dá se na to natáčet spoustu věcí a většina lidí potom, když se tomu věnuje dál nebo delší dobu, natáčí právě na zrcadlovky. Takže oproti GoPro mají zrcadlovky spoustu výhod. Oproti GoPro natáčí určitě v lepším obrazu než GoPro. Oproti GoPro, když si koupíte externí mikrofon, dostanete 100% lepší zvuk. Máte možnost vyměnit si objektivy, tím pádem nastavíte si objektiv přesně tak, jak potřebujete. Má to dobrý zoom, GoPro nemá prakticky žádný zoom. Takže jsou tam jisté výhody, které ta zrcadlovka má a to GoPro nemá. Pak je tam ale spousta nevýhod. Zrcadlovky jsou strašně velký a relativně křehký. Do toho není to úplně levná záležitost. Do toho musí člověk kupovat další objektivy. Do toho, když se dá ten kvalitní zvuk, musí si koupit externí mikrofon. Všechno tady tohle stojí nějaký peníze a ve finále je to mnohem dražší než to samotný GoPro.
Ale do toho, jak jsem řekl, pokud je to kamera pro začátečníka, a tak s GoPro můžete natáčet cokoliv, kdekoliv, v jakýchkoliv podmínkách. Zatímco s tou zrcadlovkou musíte být doopravdy opatrný a svým způsobem se o ní starat a nechcete ji rozbít. Zatímco to GoPro se dá dost těžko rozbít a když ho náhodou rozbijete, tak to není zas taková ztráta, jako když rozbijete zrcadlovku třeba za 30 tisíc. Asi z důvodu si myslím, proč je teda GoPro pro začátečníka lepší než zrcadlovka. Pak ale přichází velký rival GoPro a to je kompakt. Kompakty se nejvíce rovnají GoPro. Jak GoPro, tak kompakt můžete sehnat za relativně stejnou cenu, řekněme okolo těch 10 tisíc. Máte na výběr x značek, takže si můžete vybrat, jaký vyhovuje zrovna vám. Do toho obě dvě ty kamery jsou malý. Jak ten kompakt, tak to GoPro jsou malý, takže se vám to vejde do kapsy. GoPro je o něco menší, ale není to už zas takový rozdíl. Obě dvě ty kamery jsou odolné, samozřejmě GoPro je odolnější než kompakt, ale i s kompaktem bych klidně šel na Borneu, do džungle a nějak zvlášť by jsem se o něho nebál, nebál by jsem se, že ho zničím, nebál by jsem se, že ho rozbiju. Dokonce jsou i nějaké věci, které ten kompakt umí určitě líp než to GoPro, jako například zoom. Kompakty mají určitě lepší zoom než právě GoPro, i když je pravda, že teď s novým GoPro, teď vyšel GoPro Hero 8, se tam snažili nějak ten zoom vylepšit, že by to GoPro mělo mít lepší zoom, ale nemůžu to posoudit, protože jsem s tou kamerou ještě nenatáčel. Takže určitě kompakty se týče zoomu jsou lepší. Zase GoPro vede v té odolnosti a GoPro má ten úžasný široký záběr. I když o tom širokém záběru se ještě budu bavit, že ne, vždycky je to výhoda. Takže když jsem se já kupoval GoPro, tak jsem hodně váhal, jestli si koupit kompakt nebo GoPro. Nakonec vyhrál GoPro a bylo to z toho důvodu, že přece jenom jsou věci, které s tím kompaktem udělat nemůžete, a s GoPrem naopak jo. A to je přesně potápění a šnorchlování. S GoPrem se můžete i potápět, když ho máte jenom takhle do nějakých 7-10 metrů a dokonce jsme se s ním potápěli, nebo teda respektive brácha se s ním potápěl k vraku lodi, který byl ve 22 metrech. Tam jsme se potápěli jenom s přístrojem. Jasně, tam už člověk musí to GoPro dát do speciálního jakoby krytu od GoPra, ale to je všechno, co pro to člověk musí udělat a to GoPro je schopný i v takovýhle hloubce, kde není tolik toho světla, relativně dobře natáčet. A to je důvod, proč teda nakonec vyhrál GoPro nad kompaktem, že na to cestování mi přijde jednoduše lepší. Zase na druhou stranu, když natáčím tady tyhle videa, nebo většinu videí z Anglie, tak bych mnohem víc ocenil ten kompakt. Právě z toho důvodu, že tam člověk má ten zoom, nemá to tak extrémně široký záběr, takže teď by byl lepší ten kompakt, ale v celkovém shrnutí, na co všechno tu kameru používám, určitě vede GoPro. A to by bylo všechno, co se týče porovnání kamer. Pro začátečníka, pokud začíná člověk natáčet, nechce do toho investovat okamžitě velký peníze, není si úplně jistý, jestli o to bude bavit, zároveň chce jednu kameru, která zvládne tak nějak plus minus všechno v nějaký relativně slušný kvalitě obrazu, tak určitě za mě GoPro. Teď je mu ještě pár hlavních výhod GoPro a pár hlavních nevýhod GoPro. Když začal těma nevýhodama, tak jedna z hlavních nevýhod, ale zároveň výhod, takový jakoby dost sporný, je právě ten extrémně široký záběr a ten kulatý záběr, který to GoPro dělá, takzvaný fish eye nebo rybí oko. Tyhle záběry jsou strašně hezký, když jste někde v přírodě, když děláte nějaký adrenalinový sporty, vypadá to strašně dobře. Ale když natáčíte takhle, jak natáčím teď já, tak tady tenhle široký záběr není zas tak dobrý. Do tohoto GoPro má občas problém zaostřit, takže to není úplně ideální. Tady u tohohle GoPro se to nedá vypnout, tady u tohohle GoPro se to dá vypnout, takže ten obraz se vlastně ořízne, ale tím pádem to GoPro, i tady tohle, to nejvyšší GoPro, ztrácí nějakou svoji ostrost a ten obraz nevypadá úplně dobře. Takže je lepší to nechat v tom velkým rybím oku, což na takovýhle natáčení, na takovýhle povídání nevypadá nejlíp. Takže tohle je taková první výhoda, nevýhoda. Druhá nevýhoda GoPro je relativně malá výdrž baterie. Je to celkem pochopitelný, protože to GoPro není svým způsobem nějak moc velký, takže ta baterka nemůže být taky velká, takže nevydrží za stolik, ale dá se ho vyřešit, když si prostě na Amazonu pořídíte další baterky od GoPro a budete jich mít víc nabitých sebou, tak to svým způsobem řeší ten problém. Nestojí za stolik, dají se pořídit celkem levně a do toho jsou malý, takže se vám nebudou nikde plíst. Potom další nevýhoda GoPro je tady tenhle case na to GoPro. To GoPro je v takovém caseu, můžete to GoPro z toho vyndat. Takhle vlastně ta samotná kamera, ale když tu kameru chcete připevnit k jakýmukoliv stativu, tak musíte použít tady tenhle rámeček, který je extrémně otravný. Akorát to brzdí práci s GoPrem a není to dobrý. Vím, že teď to nový GoPro už se tohle rámečku zbavilo a jsou tady tyhle dvě pacičky, které má vlastně prostrčí ten šroub, jsou tady takhle zaklápěcí už vlastně v tom GoPro, takže GoPro Hero 8 už to vyřešilo, ale tady v téhle sedmý řadě to je ještě takhle blbě udělaný. Tady tenhle problém navazuje na vlastně poslední problém, který s GoPrem třeba mám. A to je příslušenství. Příslušenství na GoPro je super. Příslušenství na GoPro je extrémně jednoduchý na použití, vydrží, když ho připevníte třeba na helmu, tak tam stačí nalepit tu nálepku od toho GoPro, připevníte to tam a drží vám to, ty šrouby drží, nic se nepovoluje, je to super.
ale všechno je to extrémně drahý. Třeba originální case od GoPro, právě aby se s tím člověk mohl potápět do těch hloubek, stojí 1600. Takže co se týče toho příslušenství, pokud ho chcete doopravdy originální od GoPro, tak to bude drahý. To by bylo, co se týče nevýhod GoPro. Teď co se týče výhod GoPro. Těch výhod je tam strašně moc. Je to malá kamera, vejde se vám to do kapsy, nemusíte nic moc řešit. Do toho to má dobrý obraz, má to skvělou optickou stabilizaci, takže ten obraz není nějak rozklepaný. Co třeba ocením já teď, a předtím jsem o tom nic nevěděl, je to, že si v tomhle GoPro, konkrétně teda v Hero 7 Black, můžete nastavit veškeré věci, které chcete. Takže co se týče třeba ISO nebo dalšího nastavení, všechno se vám můžete manuálně nastavit a potom natáčíte přesně tak, jak jste ho nastavili. Samozřejmě všechno můžete dát na automat a tím pádem se kamera bude přizpůsobovat, ale není to ono, je to lepší se ho prostě ručně nastavit. A za mě je tohle nejlepší kamera prostě na cestování, na sporty a prostě na natáčení, když začínáte natáčet, tohle je totální jednička. Platí se ho mnohem víc než ten kompak, využijete to na mnohem víc místech. A úplně poslední věc, když už jsme tady v té kategorii akčních kamer, jestli si dá koupit GoPro nebo nějakou jinou akční kameru. Určitě GoPro. Co se týče akčních kamer, GoPro je nejlepší bez pochyby. Jsou tam i jiné firmy, které dělají úžasné věci, jako třeba DJI, ty dělají skvělé drony, ale co se týče akčních kamer, dělají Osmo Action, což je vlastně napodobení na GoPro, ale to GoPro je mnohem lepší. Doopravdy GoPro, co se týče akčních kamer, dělá nejlepší akční kamery na trhu. Určitě pokud se budete kupovat akční kameru, nekoupíte si žádné ty kamery, které mají ty velké sety, jak dostanete kameru a k tomu dostanete prostě 10 druhů vybavení, co celý za poloviční cenu GoPro. Ta kamera je k ničemu, nic na ní nenatočíte, není to dobrý, nemá to dobrý obraz, nebude to fungovat za to zbytečně vyhozený peníze. Určitě GoPro. A to by bylo ode mě teda všechno. Každopádně teď vám tady vyhodím někde tu anketu, kde můžete hlasovat, jestli tady tyhle videa podobný natáčet nebo ne. A my se uvidíme u dalšího videa. Čau.